holka nebo žena s konzervativníma hodnotama, tohle to může být něco, co dlouhodobě hledáte a třeba nemůžete najít. Pro ty z vás, kdo hledají dlouhodobý vztah, po případě založení rodiny, po případě se i třeba chcete oženit v dnešní době, tolik vás zase nebude, ale přece jenom stále i v dnešní době se lidi ženějí, chlapi se ženějí, já to vidím kolem sebe. Často stejná generace chlapů, s kterýma jsem chodil do školy nebo tak, tak stále se ženějí, takže je to relevantní k tomuhle tomu tématu, tedy konzervativní žena. Co tím myslím? Myslím tím ženu, která není tedy liberálně založená. Teď to myslím spíš v tom americkém smyslu, kdy vlastně ten liberalismus je taková ta levice, feminismus a prostě hodnoty uvolněný, který neberou v potaz rodinu a tradiční uspořádání, ale který naopak berou jakožto prioritu prostě tu ženskou nezávislost, ženskou rovnoprávnost. Jo, a co se týče těch tradičních hodnot rodinných, tak taky neberou v potaz a spíš jdou proti tomu. Takže není to ani tak o tom, když se setkáte s ženou a zeptáte se jí třeba, co si myslí o Donaldu Trumpovi, tak stejně většina žen okolo vás ho nebude mít ráda. Jo? Řekne prostě, že to je prostě jakožto sexista, nebo že má takzvanou toxickou maskulinitu. Jo, tyhle ty výrazy jsou hlavně na západě jako velice známý a není to ale o tom, já tady nechci mluvit o, že jo, tohleto video není o politice, ale ono to s tím souvisí, protože ta ženská má určitý prostě hodnoty a buď to má hodnoty rodinný, které jsou slučitelné s tím, aby založila rodinu, nebo se chce o to aspoň pokusit a vydržet to, anebo má prostě hodnoty, které nejsou slučitelné s tím, aby založila rodinu. A tady právě mluvíme o tom feminismu, liberalismu, takovým tím ženským, jo, ta třeba i korporátní sféra, kdy prostě ženy, které jsou úspěšné v korporátní sféře, vyšší management, ředitelky různý, prostě právničky. Jo, mám prostě na mysli ženy, které vydělávají nadprůměrné peníze, ať už v biznesu, anebo ve stálém zaměstnání. Tak 80% žen v této oblasti bude mít liberální názory, liberální hodnoty, bude inklinovat k feminismu, k nezávislosti na mužích. Spousta z nich bude i muži opovrhovat, bude se k ním stavět opovržlivě. A ono to bude daný i tím, že spousta těch chlapů se jim třeba nebude moc vyrovnat jakoby profesně a tím pádem i ekonomicky, prostě bude vydělávat podstatně méně peněz než taková ženská a takových případů je prostě hodně a určitě jste s tím setkali, že ta ženská prostě vydělává podstatně víc peněz než vy a teď je tady otázka, zda vůbec je možný s takovou ženskou sformulovat jakožto vztah po případě rodinu, protože jo, když ona bude mít jako finančně navrch nad váma, tak vy pak nejspíš skončíte na mateřský, ona bude dál vydělávat a aniž si to
ona uvědomí, tak jak vás dlouhodobě bude moc respektovat. Jo? A to je prostě její vnitřní boj, který si ona ani nebude, třeba si ho nebude ani uvědomovat. Jo? A pojďme si to ještě tady říct, jo, jako jaký ženy mám na mysli. Mám prostě na mysli ženy typu Hillary Clinton, Kamala Harris, nebo i třeba Merklová, Angela. Jo, to jsou všechno jména, který určitě znáte. Jsou to velice úspěšné ženy v různých sférách, ať už biznesu, politiky, nebo prostě profesně. Jo, určitě to začínalo profesema a prostě jako dostali se až takhle vysoko. Ale jestli vůbec jde s takovýhlema ženama vybudovat úspěšnou rodinu, která neskončí prostě pár let na to, co vlastně ona otěhotní rozvodem a prostě akorát vlastně nějakým totálním fiaskem nebo debaklem, jo, takže holka s konzervativníma hodnotama, pojďme si tedy říct jako konkrétně, nejde ani tak o tu politiku, jako o ty její hodnoty, jak vidí tradiční rodinu, jak vidí roli muže, jak vidí roli ženy a v jaký roli se chce nacházet. Jo? Pakliže to bude žena, která jako preferuje tu tradiční konzervativní rodinu, typu, že teda muž je živitel a ona se mu přizpůsobí, ona mu chce vychovat děti, ona prostě chce být ta jako živená, nebo jí nevadí být ta ekonomicky slabší, tak když sformulujete rodinu s takovou ženou, tak máte mnohem větší šanci, že to vydrží dlouho nebo i na pořád, než když se budete snažit sformulovat rodinu prostě s ženou, která naopak prostě inklinuje k feminismu a snaží se být ona ta nezávislá a ta, co je jakoby hrdá na to, že je svobodná, že si dokázala vypracovat svoji kariéru sama bez prostě pomoci někoho dalšího a těch je hodně a bude jich čím dál tím víc takových žen, protože ta společnost k tomuhle tomu modelu prostě směřuje. Ta rodina jako taková je vlastně na pozadí a naopak ty korporace, jo, už to má prostě tendence, aby tam bylo stejně ženských jako chlapů a aby prostě bylo docílený toho, že jsme vlastně všichni stejní, jak muži, tak ženy, přitom samozřejmě nejsme, ale ten prostě ta současná západní prostě jako celého tohohle prostoru evropského, hlavně teda západního, ale už, že jo, už je to i u nás, tak prostě oni se snaží o to, aby všichni jakoby byli stejný ve smyslu, jo, co se týče práce, rolí, jo, aby prostě nebylo rozdělovaný, jo, prostě, že jako tohle je žena, tak ta by tohle dělat neměla, nebo ta tohle dělat nemůže a tak, jo, prostě chtějí vlastně rozpustit ty tradiční hodnoty a chtějí to prostě nahradit tímhletím liberalismem a částečně vlastně i feminismem a tímhletím vším, tímhletíma trendama, který nevím, jak dlouho mají šanci se udržet, ale v současné době se prostě protlačují víc a víc a to. Takže myslete na to, že prostě žena, která vydělává míň, má míň kvalifikovanou práci, tak často může být vhodnější materiál pro založení rodiny nebo i pro udržení dlouhodobého vztahu, než prostě žena, která je vysoce úspěšná, která má vysoce nadprůměrnou mzdu nebo má i schopnost vést biznis, prostě podnikatelka. Protože dlouhodobě
to bude míň prostě udržitelný než prostě s ženou, která tak úspěšná není, protože ta, která úspěšná tak není, tak ta se může zhostit té role té matky a té, co je živená nebo částečně živená, a ta, co je i jakoby podřízenější tomu muži, protože pakliže ona je v této roli, tak jako jedině tak dlouhodobě může toho muže respektovat a vzlížet k němu nahoru, když to ta korporátně úspěšná feministka, která prostě vydělává prostě 100 tisíc nebo víc, tak vy se jí třeba budete líbit a jo, pocítí tu atraktivitu a to, ale bude třeba tomu vztahu, ať chcete nebo ne, udávat určitý tón, protože když prostě vydělává víc, tak bude mít i větší moc v tom vztahu a prostě jednou přijde den, kdy ona vás může přestat respektovat a přichází konec vztahu. Jo, a byť jste byli finančně zajištěný, protože ona to finančně zajistila, nebo samozřejmě podíleli jste se třeba jakoby oba dva, ale jestliže ona vydělává třeba pětkrát tolik než vy, no tak je jasný, že, jo, že ona zůstane v té práci a vy třeba budete na mateřský a co. Jo, nějakou dobu to fungovat bude, ale dlouhodobě může vás ta žena respektovat a jako pozor, ona si to neuvědomuje. Jo, ona bude tvrdit v tu chvíli, protože v tu chvíli ona něco cítí, že, jako, že je to OK a že jí to prostě nevadí, že vydělává víc, ale v horizontu 5-10 let prostě na vás může začít koukat ze zhora dolů. A vy proto, aby ten vztah se udržel, potřebujete to, aby ta žena vždycky k vám zlížela trošku vejš, jakože se kouká směrem nahoru na vás, a nebo že se koukáte aspoň jeden na druhýho z pozice rovnosti. Ale i tak, jelikož ve vztazích rovnost neexistuje, ve smyslu, jako jsme si rovni, jsme stejný, tak tam vlastně pak zaniká atraktivita. Jo? Prostě atraktivitu v tom stavu udržíte tak, že vy budete mít navrch. A když bude mít navrch ona, tak dlouhodobě je prostě možný, že se to rozpadne. Není to nutnost, ale mluvíme opět v pravděpodobnostech. Jo? Jak moc je pravděpodobný, že ten vztah se udrží, nebo naopak, že se prostě rozpadne. A ta pravděpodobnost úspěchu toho vztahu je prostě nejvyšší, když ta žena je jakoby níž na tom socioekonomickém statusu, to je jedna věc. A druhá věc je, když ta žena akceptuje a inklinuje k tradičním, ke konzervativním hodnotám, tedy ne k feminismu, ne k liberalismu, ne prostě k té ženské emancipaci, ale naopak k tomu, že se velice ráda jakoby odevzdá tomu muži ve smyslu, že on se postará o tu rodinu a ona k němu bude moct za to zlížet jakoby s respektem. Jo, tedy stručně řečeno, žena s nižším socioekonomickým statusem, s konzervativníma hodnotama, prostě vás bude respektovat víc, a pozor, třeba i žena s nižším intelektem, jo, protože intelekt u ženy neznamená to, že se s ní dá dlouhodobě žít, to je zásadní věc, protože vy opět je prostě ideální, když vy ten intelekt máte vyšší, než ho má ona, v tomhletom případě vztah může fungovat opravdu dlouho. A vy prostě víte, že třeba jako na některý témata se s ní bavit úplně do hloubky nemůžete, ale z její pozice ona vás vidí jako toho, ježiš, ten můj chlap je tak prostě chytrý, já se s ním můžu prostě jakoby poradit, a dá na vás, respektuje vaše názory, respektuje vaše náhledy a dá třeba na vaši radu, opět podřídí se, jo, a opět prostě celý dlouhý léta, ať uplyne 5, 10, 15, 20 let, tak ona furt může na vás zlížet jakoby nahoru, a už tenhle ten fakt, prostě tato dynamika v tom vztahu způsobí to,
že ten vztah vydrží. Ovšem, pakliže to bude, jak jsem říkal, prostě korporátně úspěšná žena, prostě feministka, liberální hodnoty, že všichni jsme si rovni, nebo já chci být prostě jakoby nad ním, já na to mám sama, já jsem nezávislá, prostě já mám, jo, tak ona je sama proti sobě, aniž si to uvědomuje, protože pak, když ona řekne, že chce udržet vztah s tím mužem a že chce udržet rodinu, tak je ale potřeba se něčeho vzdát a spousta těch ženských se toho nevzdá, tý svý prostě kariéry, tý svý nezávislosti, toho svýho nákladního způsobu života, jo, prostě jak oni žijou, ty jejich prostě jo, doplňky stravy a prostě alternativní strava, jo, to je to, prostě tohle to prostě všechno hraje roli a ona i když něco řekne, že jo, já, mě to vůbec nevadí, že vydělávám víc než ty, nebo jo, tak ona prostě bude ona bude sama proti sobě a jo, sledujte tedy její prostě hodnoty a sledujte samozřejmě i ten její socioekonomický status, pakliže je podstatně vyšší než ten vás, tak si s ním můžete užít, můžete s ním mít super vztah, ale ta pravděpodobnost, když vy jste hodně níž než ona, tak ta pravděpodobnost, že to prostě vydrží, jako jde proti těm obecným principům, jo, protože proč ty naši předkové, jo, proč ten prostě model byl takový, jaký byl, tý prostě rodiny a jakože ten muž je živitel a ta prostě žena je spíš ta, která se přizpůsobí, proč to tak měli, no protože to bylo jako nejosvědčenější tou historií, jo, sice to nebylo prostě ideální, ale bylo to aspoň dlouhodobě funkční, jo. To, co tady je dneska, jo, ve většině případů, prostě, jo, to prostě vidíte, že ty jako ženský jsou extrémně úspěšný, ale ono jí je 35, prostě 40 a ona prostě nemá, jo, ona ani není třeba schopná dlouhodobýho prostě vztahu s chlapem, protože žádnýho nemůže ani vlastně respektovat, jo, to je leda, že by si našla ještě někoho, kdo je vejš, ale takových zase moc není, jo. No a jo, na co se tedy zaměřit? Prostě zeptejte si, jako jak vidí roli, jo, jako ženy v rodině, jak vidí roli muže, jak vidí svýho vlastního otce, protože tak jak ona vidí svýho vlastního otce, tak pravděpodobně za pár let bude vidět vás, když s ní vstoupíte do vztahu. Jo, když prostě otce nebude respektovat, bude jí jedno, co si o ní její otec myslí, tak za pár let jí bude jedno, co si o ní myslíte vy a prostě to dopadne rozvodem, rozchodem a rozpadem rodiny nebo tak. Prostě jo, opravdu pozorně poslouchejte, jaký měla a má vztah se svým otcem a jestli z něj má respekt, jo? Jestli má respekt ze svého otce a jestli záleží na tom, co si její otec o ní myslí. Jo, to jsou konzervativní hodnoty, že jakože prostě ona jako jí záleží na tom, jakou má pověst, jako co vidí její táta v ní. Jo, pakliže prostě ta ženská tohle to má, tak je tam už prostě tohleto jakoby zavání těma konzervativníma hodnotama, protože dneska je to prostě tak, jako prostě ty ženský jsou jakoby tlačený do toho, aby jim bylo úplně jedno, co ty chlapi si myslej, jo, jestli je promiskuitní nebo prostě není, jo, ten prostě feminismus, liberalismus, že jako když má prostě tohleto jako prostě naučený, tak jako bude argumentovat, no když jako ty chlapy můžou střídat ženský, tak já přeci taky si můžu užívat, taky můžu střídat chlapy, no a to už je prostě v principu špatně, jo, vy prostě nehledáte tenhle ten liberální typ ženy pro založený rodiny, vy prostě hledáte prostě ženu, který záleží na její pověsti a na tom, co si myslí o ní její otec a rodina a aspoň do jistý míry, protože pakliže
je to všechno jedno. Pak, když je to všechno jedno, tak jí bude za pár let jedno i co si myslíte vy. Prostě. Jo, to je prostě takhle. Takhle to je, takže jo, zkuste si prostě na naší politické scéně najít, je tam spousta žen s konzervativníma hodnotama, ale je tam i spousta žen s těma liberálníma hodnotama a pak, když vás jako trošku, jo, ta prostě politika bere, tak už ty typy těch ženských uvidíte i prostě v naší, jo, třeba na naší politické sféře. Jo, prostě dá se to vypozorovat. Je to tam a jsou to dost jakoby zřetelný rozdíly mezi nimi, jak prostě uvažujou. Jo, takže liberalismus versus konzervatismus, koukněte se na to a když se s těma holkama seznamujete, tak rozhodně jako to není o tom se s ním bavit o politice, jak to vidíš liberalismus. Konzervatismus stejně většina bude tíhnout k tomu liberalismu toho amerického typu, taková ta moderní prostě levice, feminismus, neomarxismus, prostě práva vlastně jako menšin a prostě tohle to jo, to bude drtivá většina těch holek, který prostě dneska potkáte, ale ne všechny. Jo, a obecně prostě platí, že čím vejš je v tom korporátním žebříčku, čím víc je prostě úspěšnější, tak i tím je víc prostě pravděpodobnější, že bude mít ty liberální, feministické hodnoty a naopak bude opovrhovat těma tradičníma hodnotama, jako je rodina, prostě muž, role muže, role ženy a prostě respekt před s vlastním otcem a tak, jo, takže berte to na vědomí a napište mi do komentářů procentuálně, kolik holek tak z vašeho okolí spíš jako tíhne k tomu feminismu, liberalismu a kolik naopak k těm tradičním hodnotám. Podělte se o to a třeba tam vznikne zajímavá diskuze a je to určitě zajímavý si sdílet navzájem ty zkušenosti a jestli to vidíte stejně jako já, že ten liberalismus a prostě feminismus jako začíná převažovat nad těma tradičníma hodnotama a hlavně čím prostě ta ženská je jako profesně nebo korporátně či v biznesu úspěšnější, tak jsou tam prostě tendence spíš k tomu liberalismu a feminismu. Takže děkuju za poslech a zase brzo na slyšenou.